V maximální možné míře je litoměřická nemocnice připravena na péči o pacienty s podezřením i s prokázaným onemocněním COVID-19. Přestože v běžném režimu nemá nemocnice infekční oddělení, připravila se během velmi krátké doby na možný scénář, kdyby kapacitně přestala stačit infekční oddělení v Masarykově nemocnici v Ústí nad Labem či pražské nemocnici na Bulovce, které jsou pro litoměřickou oblast spádově určeny. A pacienty s koronavirem by bylo třeba hospitalizovat právě v litoměřické nemocnici. Speciálně vyčleněná stanice, pojmenovaná jako INT1KO, je rozdělena na dvě oddělené neprůchozí části, kdy v jedné jsou hospitalizovaní s prokázaným COVID-19 a druhá slouží pro zajištění provozu oddělení. Je to tedy sesterna, pracovna lékaře, přípravna léků a pomůcek, vedení zdravotnické dokumentace a podobně. Personál z obou částí není v přímém kontaktu. Komunikace je zajištěna pouze bezdrátovými telefony, stejně tak, jako nejsou ve vzájemném kontaktu pacienti. Žádný pacient neopouští po dobu hospitalizace pokoj. V každé části stanice působí samostatný koordinátor, který zajišťuje koordinaci činností na dané části a ve vzájemné spolupráci komunikaci mezi oběma stranami stanice. Péči o pacienty zajišťuje personál vybavený speciálními ochrannými obleky, ve kterých setrvává po celou dobu pobytu zde. Personál stanice se na obou stranách v pravidelných intervalech několikrát během 24-hodinové směny, tedy zhruba po 3 hodinách, střídá, samozřejmě po každé s použitím nových pomůcek. Vždy před opuštěním části pro pacienty projde každý pracovník ve speciálně vyčleněné místnosti předepsaným dekontaminačním procesem. Teprve poté může přejít do takzvané čisté části. Režimu stanice jsou uspůsobeny počty pracovníků na směně. Je nutné zdůraznit, že nikdo z tohoto oddělení, to je ani z jedné části, neopustí po celou službu pracoviště, to je nechodí po chodbách, nejezdí výtahy a ani nechodí do jídelny zaměstnanců. Zajištění provozních činností stanice, jako je úklid a údržba, rovněž probíhá pouze s použitím ochranných pomůcek s určeným stupněm ochrany, kde opuštění stanice daným pracovníkem je vždy možné až po předepsané dekontaminaci v určených prostorách, které jsou v části východu ze stanice. Nemůže se tak stát, že by jakákoliv osoba opustila stanici v obleku, ve kterém se pohybovala mezi zde hospitalizovanými pacienty a šířila tak nákazu ve společných prostorách nemocnice. Pojďme se tedy podívat, co přesně museli novináři absolvovat, aby mohli navštívit stanici INT1KO v litoměřické nemocnici a co musí každý den absolvovat všichni zaměstnanci nemocnice, kteří se na rizikovém pracovišti zdržují. No, s tím prstínkem to asi bude problém. A potom na druhou stranu taky, kdyby se někomu tomu udělalo špatně, aby jsme se měli mohlo, aby jsme měli. To je první vrstva rukavic. Ček spotají ven. No, právě. Tak teď ještě nechám větrat, jo? Dobře, no. Brýle se rovnají tak. Utahneme, aby nikde nepadaly, ale aby pak taky nemačkaly. Ono být v tom 2 hodiny, kde tě to mačká, to není vůbec žádný mé. Tři. Podobně, přesně. Jsou bez talku asi, vědět, mám bylo vyběleze. To stažení může potom opravdu působit diskomfort v tom obleku. To je druhá vrstva rukavic. Teď tě prosím, jestli si, nebo tam takhle. Samozřejmě ty obleky jsou v různý velikosti. Tady se Takže tady vlastně se musíme počítat 2%.
Co je trošku teplo.